Dneska je poledne z Brna. Ze zkušeností s fungováním tajných služeb, kterou z variant považujete za pravděpodobnější? Předal Bezpečnostní informační služba informace o Janouškově vlivu na pražskou politiku a magistrát, také na Všeobecnou zdravotní pojišťovnu prezidentovi a vládě nebo nepředala? No, to je docela těžká otázka a samozřejmě je ta nejzásadnější, protože my se na té naší komisi také budeme ptat, jak mohli uniknout od poslechy a, a zda by je zpracovala tady na této kauze, ale ta nejzásadnější otázka bude, zda tyto informace byly předány vládě, případně policii, zda byly nějak řešeny, anebo zda zůstaly, pouze v nějaké takové zásobárně BIS a čekalo se na nějakou jinou dobu. Já se bojím, skutečně se bojím toho, jestli nám pan ředitel Lang řekne, že tyto informace neodešly ze služby, že ještě je ta kauza stále živá, že se ještě zpracovávají a že s nimi bude naloženo třeba někdy v pozdější době. Protože pokud se tak nestalo a je to už věc stará několik let, tak je to Velké pochybení BIS a vlastně celá ta, celý ten skandál a celá ta kauza by šla za touto službou. Může, může, tak apropo, nebylo... může sněmovní komise Františku Bublané, ta sněmovní komise pro kontrolu BIS v rámci svých pravomocí tuto věc vyšetřit? Tedy můžete vy s největší pravděpodobností vyšetřit, jestli ten písemný záznam dostali prezident a premiér této země a dali ho dál orgánům v činným trestním řízení? No, podle platného zákona a podle statutu naší komise zase těch pravomocí tak moc nemáme. My samozřejmě nemůžeme vstupovat do živých věcí, ale můžeme žádat ředitele BIS, aby nám podal vysvětlení v určité kauze. A tohoto si argumentu chceme využít a skutečně budeme žádat o velmi potřebné vysvětlení a pokud pan ředitel nebude vstřícný v tomto ohledu a bude se si vymlouvat na živost celé té věci, anebo nebude chtít nám dát potřebné informace, no tak potom asi se přikloníme k tomu, co říkal pan kolega Filip, že budeme žádat vytvoření nezávislé vyšetřovací komise, která, parlamentní komise, která by tuto věc šetřila vlastně ze své pravomocí jako vyšetřovací orgánu. Jinak řečeno, tam budete mít víc pravomocí v případě, že by byla ustavena vyšetřovací komise, když BIS bude dále mlžit a nebude chtít vám poskytnout zásadní informace. To znamená, pak byste po úterku vnímal, jako návrh na ustavení vyšetřovací komise kvůli těmto věcem. Zda BIS tyto zásadní informace předávala dál. A ono se to netýká jen uh, Romana Janouška. Slyšel jste Erika Besta a, a jeho možné vysvětlení. Já k tomu, co říkal pan Best, docela přikláním. Ty jeho analýzy jsou uh, velmi zajímavé a velmi pravděpodobné, že to má daleko širší kontext. Uh, musíme si uvědomit jednu věc, když. Uh, Operátor si poslouchá nebo napíchne, jak se říká, nějaké to číslo, tak dostane vlastně celou tu škálu rozhovoru i těch soukromých. Potom se to musí tzv. vyčistit, musí se to vyselektovat a teprve ta selekce s tou tabelí pracuje. To znamená, musí z toho vypadnout takové ty soukromé hovory a podobně. A Teď jsme svědky toho, že došlo ještě k nějaké další selekci. A já se spíš budu ptát, jestli ta selekce byla vytvořena na BIS, anebo možná byla vytvořena už u té ABL. Ono to spíš vypadá na tu ABL, že ta si zkrátka si z toho vyněla. Vy, vy tady hodově. opravdu si myslíte, že je možné mluvit o tom, že automaticky ty informace pocházejí z ABL, byť to vít Barta popírá. Slyšel jste, že Jan Kubice, ministr, současný minister vnitra neví, jestli opravdu ty odposlechy byly pořízeny na základě žádosti BIS. Vy jste jako člen komise pro kontrol BIS už dostal v pátek písemné vysvětlení od Jiřího Langa, šéfa BIS. Je tam to, že by se BIS distancovala úplně od těch odposlechů? To znamená, myslíte si, že stoprocentně ty odposlechy byly pořízeny na základě žádosti BIS? Tak já jsem ten dopis ještě nečetl, ale co mám informace, tak není to tak jednoznačné, je to všechno ještě taková otevřená záležitost, je tam hodně odkazu na šetření inspekce, ale já jsem na 90, možná 9% přesvědčen, že ten původ je u Bisky, ale potom je tam ještě otázka toho dalšího subjektu toho prostředníka, a pokud to byla abl, a pokud abl si z toho zase vyselektovala jenom některé zájmové osoby jako třeba pana Janouška nebo nějaké další a bude nám to takovým nějakým způsobem po dávkách předávat přes média, no tak potom je v tom jednoznačně takové vydírání a je v tom nějaký účel který možná má za cíl to, aby se pan Barta buď to úplně očistil, nebo aby se zapomenulo na jeho kauzu, e, jako není to, není to dobré. Ale ten, ten důsledek celé této záležitosti, to znamená, že se, nám, že se veřejnosti otvírá, jak to vlastně fungovalo, nebo jak to funguje, jak ten tandem BM Janoušek vlastně ovlivňoval politiku, ovlivňoval obsazování různých funkcí a, a dávání veřejných zakázek a podobně. No, tak to je skutečně skandální a my se z toho musíme nějakým způsobem vymotat, jinak si ta politická scéna bude celá v tom nejhorším světle vnímána, jak je to možné. takže... Promiňte, ale ty, ty věci byly už za vás, jako za jednoho z lidí, kteří byli významně postaveni v, ve světě českých tajných služeb. Vzpomínám si i na svůj vlastní novinářský příběh, kdy jeden z příslušníků BIS mi řekl informaci, jak BIS upozornila premiéra Vladimíra Špidlu, někdejšího premiéra za sociální demokracii, na. Podezřelé podnikání Šárky Grosové, tehdejší manželky ministra vnitra. Není jen ten příběh Janoušek pokračováním a variací téhož. Tedy to, kdo se pohybuje v okolí politiků, jaké je propojení právě podivného podnikání a české politiky. A že ten systém je v rozvalu, protože nefunguje. Rozumějme systém, tajná služba, policie a dotažení těch věcí do konce. Aby ti lidé, kteří rozkládají a rozkrádají český stát. Šli za Katr lidově řečeno. Tak je to možná systémová záležitost. Ten příklad, co jste uvedl, já jsem v té době byl už na my jsme předávali informace ze zahraničí, ty byly úplně jiného typu, ale možná na tomto případu bych to nějak dokázal zdokumentovat. Já když jsem jako šéf rozvědky předával vládě a příslušným ministrům určité informace, tak jsem vždycky čekal a případně jsem se jí dotazoval na zpětnou vazbu. Jak ta služba si nenechala žádnou důležitou informaci sama pro sebe, aby si ji nějakým způsobem, jak se říká, sislila na časy budoucí, ale okamžitě předávala. A hned jsem chtěl znát názor toho ministra, většinou to byly ministry zahraničních věcí, jak se k tomu tento rezort staví, zda je ta informace důležitá zda je z jejich hlediska, hlediska i pravdivá, ověřitelná a podobně. Takže na tom, je to, na tom systému je to založeno. A já nevím, jak funguje v této době systém toho předávání informací a té komunikace mezi biskou a vládou, protože to je, to je velice důležité. A pokud ten premiér, ať už to byl ten dřívější nebo současný, si ty informace využívá jenom sám pro sebe, pro nějaké vlastní rozhodování, anebo dokonce i pro vnitrostranický boj, nebo vnitrokoaliční boj, tak je to špatně, protože BISka tady není pro vládu, BISka je tady pro stát jako takový, aby stělovala informace, které se týkají bezpečnosti tohoto státu a nikoli v toho, aby nějaká vláda se udržela ve své moci, nebo nikoli. Pro tu chvíli děkuji Františku Bublanovi.